Já se shodou okolností ve svém příspěvku pokouším odpovědět na tu otázku, která byla předeslána už v tom prvním příspěvku. Ale než se k tomu dostanu, tak se trošku jako vrátím do toho prvního bloku odpoledního, kde bylo v začátku trošku zvykem si vždycky na něco trošku postěžovat nebo postesknout v rámci toho našeho oboru. Já si tedy postesknu a postěžuju v tom smyslu, že je nesmírně obtížné pojednat o takhle rozsáhlém tématu během 15 minut, protože ten horizont, který můžeme sledovat, ten dosáhl letos rovných 120 let, tedy recepce Vladislava Klímy. Další věc, která trošku zhoršuje mou situaci, je ta, že se trošku změnila situace od té chvíle, co jsem tento příspěvek zadal, až do dnes. Protože původně jsem se to snažil koncipovat tím smyslem, že dosud nemáme žádnou publikaci, která by se zabývala recepcí Ladislava Klímy, což se před asi týdnem změnilo. A já se tím pádem ocitám jaksi v pozici druhého až třetího člověka na měsíci. A tady vlastně máme nějaký soupis, ono toho není moc, takže já se teď pokusím trošku změnit tu retoriku a říct, nepotřebujeme, nebo už máme tedy nějaká díla, která se zabývají recepcí Ladislava Klímy, ale nyní musíme dosáhnout něčeho jiného a to je pluralita pohledů a názorů. Takže to takhle politicky trošku zaobalí. Toto je tedy stav současný. Mohli bychom k tomu počítat samozřejmě i nějaké absolventské práce studentů a studentek vysokých škol, včetně té mé, která se tím také zabývala. Co se týče předchozího období, to jistým způsobem samozřejmě s recepcí také pracuje. Nicméně, vzhledem k tomu, že primárním cílem všech rozsáhlejších textů o Klímovi nebylo posouzení jeho tvorby a z přínosu z hlediska čtenářského hodnocení, ale především interpretace té filozofické i beletristické části díla, pokud to samozřejmě lze takto rozdělovat, jeho zařazení do některého uměleckého či myšlenkového proudu a objasnění důvodu nepřijetí ze strany tzv. Oficiální filozofie, jejich autoři se spokojovali víceméně se strohým konstatováním, že Klíma jistým způsobem recipován byl. Co se z těch starších studií, samozřejmě není to vyčerpávající seznam, je to pouze ukázka, co se z těch starších studií o Klímovi jako dozvídáme, je toho poměrně málo. Dalo by se to jako shrnout a zobecnit, charakterizovat několika větami. Ladislav Klíma je charakterizován jako nějaký unikát, přišlý vlastně odnikud, který na nic nenavazuje. Je to filozof básník, je nepochopený a přehlížený. Nyní si dovolím takovou menší vsuvku, co se týče právě těchto termínů jako přehlíženost, nepochopenost, je samozřejmě otázkou, podle čeho lze hodnotit to, zda nějaký autor je známý nebo neznámý či přehlížený. Lze se myslím zcela jak si ohlížet na obecnou známost, je třeba soudit celou záležitost s ohledem samozřejmě na dobu, na povahu díla a také na úroveň médií té jisté doby. Je jisté, že pokud se dneska zeptáme kohokoliv, zda ví, kdo je Michal Vývek, tak tam bude samozřejmě asi odpovědně kladně. To samé nás ale se jménem Ladislava Klímy, myslím, nečeká. Jenomže podle toho ještě nemůžeme úplně usuzovat na jeho vyloučenost a zcela přihlížet fakt, že stejným způsobem bychom mohli zhodnotit i mnoho jiných soudobých autorů. O nich se ale toto tvrzení nevytvořilo. A to je pro nás zásadní. Nevytvořil se předsudek neznámosti a nepochopenosti. Ladislav Klíma ve zkratce byl alespoň po většinu o něch 120 let velice dobře znám a čten a recipován. Toho recepčního materiálu je skutečně ohromné množství. Velice výrazně ovlivnil, ať už jeho dílo, tak i dá se říct, jako zobrazování jeho samého, jeho osobnosti. Obecně umění, myšlení, kulturu. To kontinuum, samozřejmě ta kontinuita a rozvoj byla sice přerušena jeho zařazením na seznam nežádoucích autorů po roce 1948. Nicméně to množství ohlasů ještě lze poruznout, ale svědčí o tom, že rozhodně o neznámého autora nešlo a nejde ani dnes. Neblahé
je rovněž hodnocení autora jako pochopeného či nepochopeného. Myslím si, že s těmito termíny bychom se měli v rámci výzkumu recepce rozloučit. A namísto toho se ukazuje vhodné hodnotit každý projev vždy jako jisté chápání, dobově ukotvené, nikoli v pochopení či nepochopení, protože tím, jak si sklouzáváme do zcela jiné oblasti. Vraťme se zpátky k těm textům, které jsem zde uvedl. Problém s uvedenými texty je právě v autoritativnosti. Navíc se setkáváme s absencí pokusů o interpretaci toho, proč byly klima jistými osobnostmi vnímán zcela specifickým způsobem, až na Jana Patočku, který se samozřejmě zabývá, pokouší interpretovat na základě toto přijetí a nepřijetí na základě si sporů idealismu a pozitivismu doby. Předem bychom si tedy měli položit otázku, jak postupovat při zpracovávání recepce, jaká východiska přijmout a na jaké bázi založit výklad a interpretaci, abychom dokázali zahrnout co nejširší okruh textů, a to si myslím, že je podstatné, a vyvarovali se hodnocení díla samotného a také zbytečnému vylučování některých okrajovějších textů a okrajovějších jevů. A nyní vlastně se pokusím přejít a nastínit to pojetí, jímž se snažím trošku jako osvobodit od toho již zmiňovaného pojetí strukturalistického a rovněž od těch významných recepčních teorií světových. A zároveň se pokusím obohatit, nebo pokouším obohatit interpretaci mnohých jevů v rámci recepce a opět vyvázat se z takového toho stereotypního hodnocení a interpretace na základě doby, na základě dvou světových válek, na základě totalitních režimů a změn samozřejmě v rámci literatury samé, což jsou samozřejmě relevantní interpretace a nesmíme je vylučovat. Nemusíme ani pro tu novou inspiraci opouštět domácí prostředí a opět víc z toho strukturalismu. Teď se nelekejte, ono to bude mít pointu. Tedy vycházím z toho pouze jako z poloviny. Když Jan Mukařovský pojednával o dialektických rozporech mezi uměním a společností, došel k názoru, že umělecké dílo v moderní době je zbaveno pevné sociální základny, dané sepětím s určitou vrstvou. Umělecká díla se vlastně od 19. století již netvoří, jak tomu bylo dříve pro určitého objednavatele s jistým společenským postavením, pro jistou vrstvu, ale pro neznámého, sociálně neurčitého anonyma, tedy pro publikum. To má podle Mukařovského nejrůznější dopady na rozvoj žánrů, uměleckých proudů a estetik, rovněž také na strukturu uměleckého díla. Nás ale bude zajímat důsledek související s recepcí. Aby bylo možné umělecké dílo zobecnit, interpretovat a jeho význam předat publiku, které je příliš různorodé a nestabilní, aby zde neexistovalo to nekonečné množství výkladů moderního umění, je nutná osoba kritika, která stojí mezi uměním a publikem a zprostředkovává mu význam. Felix Vodička rovněž vyzdvihuje osobnost kritika a ty nejznámější samozřejmě pro své interpretace využívá. Osobnost kritika je pro něho důležitým faktorem udržování. Výklad, ale i prospětné ovlivňování a utváření literární normy. Navíc rozvádí a dále rozpracovává úkol zabývat se recepcí literárního díla. Literární kritici jsou zkrátka ti, na jejichž názoru záleží nejvíce, protože jsou s to vystihnout soudobou normu podle Felixe Vodičky Mukařovského. Zprostředkovat porozumění, zobecnit jednotlivé projevy umění jsou jaksi mluvčími čtenářů, což ale samo o sobě nestačí. Vodičkův koncept, zahrnující nejen konkretizaci významu díla v ohlase kritika, ale i ovlivnění tohoto ohlasu vztahem mezi strukturou a vyvíjející se normou, nepočítá nikterak s dílčími projevy ohlasů, s margináliemi, texty osob, které nejsou, pardon, kritickými osobnostmi, literárním provozem, řekněme, reálným. Dnes navíc samozřejmě vstupuje do hry intermedialita. A velké množství ohlasů, které pochází od laiků a anonymů. Velmi zajímavé a pro nás důležité je, že jak Mukařovský, tak Vodička jistým způsobem definovali osobnost kritika správně.
Nikoli v tom smyslu, že by byli a měli být jedinými schopnými smysluplné a závažné konkretizace uměleckého díla. Nicméně takové je možná stále a možná právě kvůli přístupu, s nímž Mukařovský a Vidíška přišli, považujeme. Oba strukturalisté vlastně přetvořili subjekt kritika ve funkci. Funkci zprostředkující, která ze své autoritativní pozice si může nárokovat platnost nad časovou. Řekněme, že by se vlastně dali přirovnat k jistému druhu Foucaultovského diskurzu. K jisté řeči, která jakoby proudila před řečí konkrétní, před parolemi všech následujících řečí, před myšlenkami jako jisté porozumění a priori, které nejen spolu vytváří kánon, ale dává dílům již dopředu význam, způsob, jakým mají být čteny. Dalo by se, s nadsázkou samozřejmě, tvrdit, že dějiny recepce Ladislava Klímy jsou z velké části hrou předsudků a stereotypů. A to lze možná aplikovat na celou oblast recepce. Mukařovský a Vodička mají pravdu především v tom, že ohlasy kritiků jsou pro recepci stěžejní. Jejich texty jsou často iniciacemi předporozumění. A tyto iniciace lze poměrně snadno vystupovat téměř ve všech následných textech a vytvořit tak mapu intertextuality. Abych to ukázal na nějakém příkladu. Různá období, ve kterých vstupoval Klíma do literatury, přináší zcela specifické způsoby hodnocení. Dílo nikdy samozřejmě nevchází do váku, ale zapojuje se řečeno s Mukařovským opět a Vodičkou do historické řady literárních děl a jisté dobové normy či norem. Navíc je z hlediska o něch norem posuzováno. Zde právě začíná ono posuzování a priori. Není pravda, že by Klíma zůstal po vydání Světa jako vědomí a nic zcela bez povšimnutí. Ani to, že by na nic nenavazoval. Vzhledem k tomu, že spis vydával vlastním nákladem a reklamu zařídil minimální, je vlastně s podivem, že o něj vůbec nějaký zájem vznikl. Přesto vyšly dokonce na pokračování a opakovaně o spisu recenze v časopise Přehled, Česká mysl a Stopa. Klíma byl dokonce již roku 1913 zahrnut do přehledných dějin literatury české od nejstarších dob až po naše dny od Václava Jana Nováka a Arne Nováka. Podstatné na ohlasech z tohoto období je naprostá absence jakýchkoliv pokusů o interpretaci, především tedy pasáží ryze filozofických. Explicitně je na několika místech uvedeno, že pasáže jsou natolik významově hutné, že není možné je interpretovat a proto jsou citovány. Klíč k interpretaci Klímova díla nakonec přináší ve druhém období, toto první bychom mohli označit od roku 1904, tedy od vydání jeho prvního spisu do roku 1921. V tom druhém to začíná rokem 1922, tam vlastně ten klíč poprvé přináší až František Xaver Šalda svou úvahou nazvanou Filozof básní, což jestli jste si všimli, nahoře byla kniha vydaná Rudolfem Vápeníkem Ladislav Klíma, Filozof básník. Tedy ten dopad Šaudovy interpretace byl skutečně daleko sáhlý. Používá se toto spojení v mnoha, mnoha textech. Přesto tady ale něco chybí. Texty pracují při hodnocení s poměrně omezeným slovníkem přirovnání a označení. Charakteristiky Klímova způsobu myšlení a psaní se neustále opakují. Samozřejmě až na Šaudu, který je v hodnocení výrazně inovativní. Klíma je popisován jako originální, výrazně rozporuplný syntetik, básník. Jeho filozofie je antiracionální a aristokratická, zcela bez systému. Jeho myšlení je chorobné a dekadentní, skeptické až k nihilismu. Abychom lépe pochopili, proč se o Klímovi psalo a uvažovalo zrovna takto, proč je jistá skupina intelektuálů obdivovala a druhá zavrhovala a kritizovala, musíme vědět, že přesně takto byl v této době hodnocen i Klímou obdivovaný Friedrich Nietzsche. Naprosto totožně. Využívají se stejná označení pro oba dva. Nejde o to, nyní zdá lze Klímu k Nietzschemu přirovnat. Nechci tím zpochybňovat ani patočkovou interpretaci rozdělení kulturní společnosti ve věci přijetí Klímy založené právě na sporu pozitivismu a idealismu. Pomůže nám to ale pochopit, odkud se vzala mnohá stereotypní zobrazování, protože to využívali jak zastánci Klímy, tak jeho odpůrci. Naprosto totožně. A právě toto je modus, jakým Klíma vstoupil nejen do literární řady, ale do diskurzu. Ten si ji přisvojil, pohltil a celou dobu mluvil si v pozadí. Stejně, jako se již nezmiňoval autor označení Filozof básník v pozdějších textech,
Nebo jako převládal názor, že klima se stal obětí nezájmu soudobé intelektuální veřejnosti, což je tvrzení, které Emanuel Chalupný a Josef Kodíček razili tak dlouho, až se stalo obecně přijímaným a známým. A dokonce natolik známým, že si klimu přivlastnila také neoficiální kultura a underground. My sice mluvíme o tom, že od roku 1948 až do roku 1967, kdy Josef Zumer vydává Klimovy texty vybrané, zeje mezerál, ona úplně nezeje. Alespoň tedy v té oficiální kultuře, samozřejmě ano, v té neoficiální ne. Klima se stal jakýmsi duchovním otcem té neoficiální kultury, protože stejně jako oni, byl vnímán oficiálními kruhy, no, byl neuznán oficiálními kruhy a doveden, jak se říká, k živoření na okraji a ve vyloučení, což je právě jeden z dalších předsudků. Nicméně ani ta oficiální kultura nezůstala bez zasažení, protože například Klímova filozofie se stala terčem Jiřího Taufera v referátu na konferenci Svazu československých spisovatelů v roce 1950, což je poměrně zajímavá věc. Navíc byl až vlastně do února, i po únoru 1948 oficiálně vydával. Takže metoda založená na podrobném studiu obsáhlého korpusu materiálu, na pohledu, který chápe recepci jako nějakou hru intertextuality či jako distribuci diskurzu, dovoluje zahrnout i texty marginální a zároveň i texty, které byly z pohledu literární historie vylučovány. Je škoda, že už mi vypršel čas, poněvadž jsem tam ještě měl takový hezký příklad. Takže pokud někdo o něj bude stát, rád vám ho ještě sdělím potom následné diskuzi. Takže děkuji za pozornost.